přišel výběrku na novýho ředitele. To o to jeho místo tak moc stojíš? Jsem tady prostě nejlepší. A všichni to vědí. Kariérní postupy i pády. Tak co? Už ti můžu říkat, pane řediteli? Víš co? Jdi do hajzlu. Já si myslím, že ještě nemiluji. Rodinná štěstí i odcizení. Milostná vzplanutí i nevěry. Nezdá se ti, Lucie, v poslední době nějaká divná. Osobní vítězství i selhání. Já ji prostě nemůžu ztratit. Premiérové díly Ordinace v růžové zahradě 2. Už brzy na Nově.